Zdravím vás s výkladem na jún pro zemské znamenia. Jún môže byť pro vás měsícem, kedy se začnú riešiť velice konkrétní životné záležitosti. A úprimne, mnoho z vás môže mať pocit, že něco dlouhodobě prestává fungovat. Môže jít o prácu, která vás vyčerpává a nenaplňuje, alebo o vztah, který funguje už spíš iba ze zvyku. Zemské znamenia sú známé tým, že vydržá opravdu hodně, ale právě v júni môže dojít moment, kedy si uvedomia, že takto to už dál nejde. A to sa môže prejaviť napríklad zmenou práce alebo novým pracovným směrem, možno dôležitým rozhodnutím okolo domova a vyjasnení si záležitostí ve vztahoch. Je to velice zajímavé období, protože Jupiter dokončuje svoje působení v Rakovi a na konci júna sa chystá vstúpiť do Leva. To znamená, že už nebude dôležitá iba stabilita a istota, ale hlavne to, či člověk opravdu žije život, jaký chce. A jak to budou mít býci, pany a kozorožci. Informácie o časoch najdete v popisku videa. Býci, pro vás môže byť jún jedným z najdôležitejších měsíců za poslední roky. Uran opustil vaše znamení a hodně z vás môže ucítiť, že po dlouhém období změn konečně začíná život pomály ukludňovat. To, co bylo poslední roky nestabilní, nepredvídatelné alebo vyčerpávajúci, se začíná postupně proměnovat v o moc kludnější a stabilnější život. Jún bude prý hlavně uzdravení vztahu, budování istější budúcnosti, novým plánom a větší psychické úlevě. Hodně z vás začne velice jasně uvědomovat, co už ve svém životě nechce opakovat a jakým směrem chce pokračovat dál. A právě díky tému se může začat otvírat o moc harmonickejší a bezpečnější životní etapa. A co vám na to povedali karty a runy? Že pro vás může být jún měsícem hlubokého vnútorního upokojenia a postupného uzavírania velice náročnej životní etapy. Po dlouhém období změn a nejistot si mnoho z vás začne uvědomovat, že už nechce žít pod neustálým tlakem a potřebuje víc kludu, stability a psychické rovnováhy. Tento měsíc tak může donést potřebu zpomalit, víc odpočívat, opustit staré starosti a začať sa víc sústreďovať na vlastnú pohodu a bezpečí. Naše záhorácké orákulum ukazuje, že některé odpovědi sa teprve začínajú skládat a není ešte všetko zjavné, ale hluboko pod povrchem už vzniká něco krásného a bezpečného, to říkajú aj runy. Byťci, prejeme vám krásný jún a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Pany, jún vám môže donést období velice dôležitých rozhodnutí ohledně práce, vztahu a budúcnosti. Mnoho z vás si uvědomí, že už nechce být na všecko sám. Někdo může dojít s důležitým rozhovorem, návrhem alebo pravdu, která změní váš pohled na situáciu. Ukazuje sa též oblasť práce a peněz. Je tu možnosť změny k lepšímu, nové ponuky alebo rozhodnutí odejít z něčeho, co už vás dlouhodobo vyčerpávalo. A co vám na to povídali karty a runy? Fakt silný až osudový výklad. Vypadá to, že sa opravdu něco výrazně pohne. Vidím definitivní uzavřítí jednej životní kapitoly a vznik úplně novej. Vidíte ty dvě esa? Môžete napríklad zmeniť prácu, dostať dôležitú pracovnú ponuku, rozhodovať sa medzi dvoma smerama, ukončiť dlho nefunkčnú situáciu alebo něco nového podepísať. Ty králi naznačujú, že v té môže hrát úlohu muž. Praktický a je dobre finančne zaistený. Runy říkajú o konci trápenia. To ukazuje Turizas, teda trň, za kterým je Ansus. Čiže správa alebo rozhovor. A nakonec Berkana. To je super runa. Znamená plodnosť, nový začátek. Ano, aj naše záhorácké orákulum tam vidí novú cestu. A že to všetko byla iba skúška. Panenky, prejeme vám krásný jún a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia. Kozorožci, vy môžete mít v júni pocit, že vás už nebaví iba prežívat v režime, že něco musíte. Toto není iba únava z práce. Toto je mnohem hlubší otázka, či vám tento život ešte dává zmysel tak, jak ho aktuálně žijete.
Proto mnohí z vás začnú prehodnocovať celý svůj směr, vztahy aj prácu. Môže jít o změnu identity, o změnu kariéry, alebo velice silné vnútorní probudení. A právě tento měsíc vám může otevřít úplně nový směr a možnost konečně něco změnit. A co vám na to povídali karty a runy? No a je to ještě pozitivnější, než jsem čekala. Tento měsíc opravdu může mnohým z vás donést důležitý životný posun. Môže vám dojít důležitá správa, vidím tu aj důležitý rozhovor ve vztahu, kedy dojde k usmíreniu. Ale top bude stabilizácia práce alebo peněz. Je tam 8 kárová, to je veľký úspěch. Možno aj nečekaný finančný zisk. To potvrdili aj runy. Po odvážnej runě Tivas je Berkana, teda plodnosť a hojnosť, nový začátek. A na konci je Dagas, obrovský zlom do světla. Aj naše záhorácké orákulum ukazuje cestu, novú cestu. Na spodku je intuícia, teda dajte na ňu. Kozorožci, prejeme vám krásný jún a děkujeme vám za všetky vaše odběry, lajky a komentáře. Dovidenia.